březního návratu letech do známého prostředí, tak si rád, že už je všechno. Jsi rád, že už je všechno dotaženo, že můžeš zítra nastoupit? Tak jsem rád, protože se to táhlo dlouho, byl jsem tady vlastně 2 týdny a každý den jsem čekal, že bys to mohlo podepsat, ale prostě tak to bývá a já jsem rád, že zítra už můžu hrát. Jak se to prostředí Brně změnilo za tu dobu, co jsi tu nebyl? Něco, co tě překvapilo? Tak nepřekvapilo mě nic, jenom pár kluků se tady změnilo, ale jinak ta kabina, stadion, všechno stejný, takže jdu ze známého prostředí. Jsi rád, že v tom známém prostředí bude i Zavoš, protože ta spolupráce vám docela klapala, asi i lidsky jste si myslím sedli? Tak samozřejmě jsem strašně rád, že tady je a že to znovu spolu zkusíme a vůbec jsem v tom nedoufal, že bychom se ještě někdy mohli potkat a je to můj kamarád i mimo hřiště, takže jsem nadšený, že tady je. Jak jsi zvědavý na druhou ligu, protože podle tvých slov jsi ještě nehrál tuhle soutěž? Tak jsem zvědavý na to, no. Nevím, co mě čeká, ale to prvních pár kol poznáme a já chci pomoct týmu, sice jsem to nikdy nehrál, ale určitě si na to zvyknu a doufám, že to bude šlapat. Jak jsi za ty 2 týdny stihl seznámit třeba s mladšími kluky, které jsi asi neznal, nebo jenom tohle vidění možná? Tak seznámení proběhlo bez problémů, jsme tady každý den spolu. Každý den se poznáváme víc a víc a já si myslím, že žádný problém mezi náma nebude. Já jim pomůžu na hřišti, doufám a i v kabině už jsem něco odehrál, takže si myslím, že s tím není žádný problém. Co se týče zázemí v Brně, tak to už máš nějak vyřešené nebo to řešit budeš? Teď začnu tady s Došálem řešit nějaké bydlení, protože jsem teď na hotelu a už se těším, abych mohl být v bytě a v klidu užívat rodiny. Já jsem bude jezdit a samozřejmě, když je někdo na bytě, tak je to pohodlnější než na hotelu. Jaké cíle před sezónou máš, ať už osobní nebo týmové? Tak týmové cíle jasné, to nemá co na ní zmiňovat, musíme prostě postoupit. A osobní cíle, každý gol bude důležitý v této soutěži, každá výhra, takže já chci hlavně pomoct týmu a samozřejmě ode mě se goly čekají, ale když ho dá někdo jiný a vyhraje se, tak to pro mě je důležitý a my prostě musíme postoupit zpátky do ligy.